Dámy a pánové, já vás zdravím a vítám vás u dalšího dílu z pokračování z kariéry z hry Monster Energy Supercross 4. Tovární Honda už je nažavená na 5. a 6. závod, což budou závody pro právě tenhleten díl 3. sezóny konec konců, takže já doufám, že si tenhleten díl společně se mnou zase užijete a doufám teda, že zase padnou ty nejlepší výsledky. Protože jste neviděli minulý díl, tak se určitě podívejte, byli jsme tam i v Triple Crownu, kde to byla veliká bitva, takže všem vřele doporučuji. No a my tenhle ten díl budeme začínat v Oaklandu, v Alameda Coliseum, což Oakland je jedna z těch takových oblíbenějších tratí, co se týče mě. Rezická občinnost to zůstává stále stejný, takže já teda doufám, že tempo tady budu mít dobrý, až zase utrhnu nějaký body do celkého pořadí. A že to prostě celý nějak jako dopadne dobře, protože minulý díl, tak jsem už trošku nastínil, tak se nám ne úplně tolik dařilo podle představ, takže já doufám, že tenhle ten díl tomu bude trošku výjimkou a podaří se mi i ty starty. Takže dámy a pánové, vítejte ještě jednou u dalšího dílu z Monster Energy Supercross 4 s pokračováním z kariéry ze 3. sezóny 450. Konec konců, jdeme na to. A jinak naším rivalem pro tenhle ten závod je Martin Davalos, Tedr týmu, takže tam takhle pro zajímavost dosledujete ty rivalový vlastně challenge, takže Martin Davalos je rivalem pro tenhle ten závod, který byl ostartovaný právě teďka. My jsme tam kolem toho 10. 11. místa, hoš získal Vincent Fries ze Smart Top Hondy a já ten start jako se na ně buví jaký, tam jsem se nechal trošku vyvíz ven, což se dalo i tak trošku počítat, protože tady zdejší zatáčka v Oaklandu není vůbec jednoduchá, pokud tam startujete z taký pozice, jako jsme startovali my, což je pozice úplně na té pravé straně, tak je velice těžký, obtížný se tam prostě dostat. Takže teďka jsme kolem toho 5. 6. místa, před námi je 7., což je Aaron Plessinger, ten už asi doufám, že je minulostí na pořád. Teďka tam měl 5, to byl Adam Sansurul, je to tak, byl to Adam Sansurul z tovární Kawasaki. Tady pozor, to je asi jedna z těch nejtěžších pasáží na trati, se týče Oaklandu. Oakland konec konců je, jak jsem říkal, jedna z těch oblíbenějších tratí, ale zároveň jedna z těch nejtěžších a nejtechničtějších tratí v celém supercrossovém kalendáři, pro který byla vypsaná tady ta soupiska, kde se konají závody, takže to asi bych takhle si troufl říct, že Oakland je jedna z těch nejtěžších tratí tady v tomhletom kalendáři, protože Oakland, jak vidíte sami, je hodně technický, je hodně těžký, je tady spoustu takových proskakovacích variant, trojáků, dvojáků, já nevím čeho všeho, co přesně všechno, co Supercross může a nabízí. Takže tady máme i konec konců našeho rivala, jak jsem říkal, Martin Davalos, to je právě označený jezdec žlutě, což nás upozorňuje na to, že je to náš rival, který je dobrý asi porazit, nebo bylo by dobrý ho porazit určitě. Teďka jsem tady přestřel trošku tu zatáčku, dostal jsem se do menších problémů, tady to taky nedoskočím. Zatím teda v Oaklandu mi tady ty skoky moc jako nevycházejí, takže uvidíme jak v dalším kole, do kterého vjedeme právě teď. Teď jsem tady trošku z toho jako vyvázl, jen tak, tam jsem tu motorku musel hodně zatočit vzduchu, abych tam vůbec nedoskočil do těch balíků, tady už je jedna z těch písečných pasáží, která je tady v Oaklandu. Hodně těžká pasáž, kde vlastně skáčeme z vysoké výšky do toho hlubokého těžkého písku. Teďka jsem se posunul aspoň teda na chviličku na 4. místo před Plessingera a rovnou před i Davalose, ale Davalos, pojďte se na to, náš rival je velice silný, jak jsem říkal, jezdec týmu Tedr KTM, konec konců Martin Davalos už není aktivním jezdcem, to je takhle pro zajímavost, ale spoustu z vás už to asi ví, kdo sledujete tady tu sérii pravidelně, já už jsem totiž to několikrát říkal, takže zopakuju to jenom pro ty z vás, kdo to třeba nevíte. Kdo se třeba v tak supercrossu tolik neorientujete, tak Martin Davalos už opustil profesionální svět. Tak a soupeří tady s náma i takovej cowboy, totiž to Aaron Plessinger, který se hodně vyznačuje takovým tím kovbojským oblečením, kloboukama, dlouhýma vlasama a knírama a nevím čím vším, takže to je Aaron Plessinger, tovární jezdec Yamaha číslo 7. A trošku se kolujou zvěsti o tom, že by se mohlo přesunout do tovární Kawasaki, takže uvidíme nakonec, kam zavítá tady ten bláznivý Američan, který se tak jako trošku situuje do cowboye v zákulisí, takže uvidíme, ale trošku jako jsou takový zvěsti, že by se mohl Aaron Plessinger přesunout k tovární Kawasaki místo Eli Tomeka, takže uvidíme nakonec, jak to dopadne, ale jsou takovýhle zatím takovýhle zvěsti kolujou právě supercrossovým světem. Tak, před námi je Dean Wilson, Martin Davalos se tam posunul, jak vidíte, na 3. místo, takže náš rival zatím teda je hodně daleko před náma, my jsme na 5. místě, což je pro ten blázní úvod docela dobrý, ale chtěl by to ještě samozřejmě trošku víc postoupit. Před námi je Dean Wilson z tovární Husqvarny číslo 15, jak můžete vidět, taky jezdec, který si prošel spoustu zranění, má spoustu pádama i vzestupama, ale bohužel teďka, pozor, teď jsme tam to jen tak uvázli, vlastně
a tomu předkovi jsme tam nepřepadli přes to přední kolo, abych dopověděl toho Deana Wilsona, tak Dean Wilson taky zestupy pády, prostě teďka se nachází v takový situaci, kdy jede tak střed pole, což není úplně hodno tovární Husqvarně, takže tam tovární Husqvarna očekává od něho daleko lepší výsledky, ale zatím teda Deanovi Wilsonovi se nedaří, tady tomu Scottovi, který dlouhý roky už závodí na půdě Ameriky. Teda dámy a pánové, další kolo, nám zbývá necelá minutka do vypršení času míry a zatím teda takhle krásně tady soupeři, pozor, s Deanem Wilsonem, který je už za náma, uvidíme nějak dlouho. A už před sebou máme zmiňovaného několikrát pro tenhle ten závod Martina Davalose. Tam už je potom Benny Bloss na druhém místě a vede, dopak nám tam vede, tam je možná stále Vincent Fries, Holšotr právě. Stají z toho závodu, Vincent Fries, Martop Honda týmu je kolega Justina Hilla, číslo 64. Tady už jsme trošku dotáhli dvojici Bloss a Davalos, takže uvidíme, jak se mi podaří, ne, teďka chybička, jak se mi podaří tady tu dvojici ještě víc stáhnout, po případě předjet. Bylo by to dobrý, bylo by to pěkný, ale zatím teda čtvrtý místo pro nás. Tam se prostřídává za náma Dean Wilson a Aaron Plessinger na čtvrtém nebo na pátém, šestém místě, omlouvám se. Pátý, šestý místo v rukách Plessingera a Wilsona. Tak, teďka tady pozor, jak jsem měl udělat chybu, už to byl trošku lepší průjezd. A už nám tam klaply poslední dvě kola, konec konců final lap dokonce, teďka už to bude. Takže dámy a pánové, my vyjíždíme tady do posledního kola v Oaklandu, je tomu právě teď a tak. Jdeme na to, pojďme aspoň udržet to čtvrtý místo, to by bylo fajn, to by bylo pěkný, to by bylo skvělý dokonce, ale nakonec si myslím, že Plessinger i Justin Brayton, který teďka tam vystřídá Deana Wilsona, nejsou vůbec lehký soupeři. Justin Brayton je náš týmový kolega z tovární Hondy. Teď pak máme Kena Roczena, Ken Roczen bude asi v hloubi někde startovním poli, protože tady ho blízko náma nějak jako nevidím. Tam je Brayton, Plessinger, pak tam jsme my. Davalos, Bloss, Fries, co tak typu, kdo je na prvním místě. Tak po očku, co jsem tak jako viděl už, takže uvidíme nakonec. Tady to chce proskákat trošku nějak jako pasivnějš, ale plynulejš. Když se mi to úplně tak nepodařilo, jak jsem tak chtěl, ale nakonec jsem to tempo nějak udržel. Nějakou tu rychlost jsme tam udrželi, takže super, no ale vypadá to, že na Davalose asi už stačit nebudeme. Vypadá to, že na Davalose už to stačit asi nebude a že se budeme muset smířit s tím čtvrtým místem, pokud teda Davalos společně s Blossem neudělá nějakou chybu na posledních sklocích, kde my chybu právě teďka děláme, což se mi ne úplně tak teďka hodilo, no nakonec to vypadá, že skončíme na čtvrtém místě. Je tomu, dámy a pánové, tak my si z Oaklandu odvážíme čtvrtý místo, uvidíme teda nakonec, jak to bude v celkovém pořadí, ale čtvrtý místo, dejme tomu, je fér. Tady ten závod, jak jsem typoval správně, tak vyhrál Vincent Fries, druhý byl Benny Bloss, třetí Martin Davalos, náš rival, který nás porazil. Takže tady asi mám pocit první porážka, co se týče rivalů. Pátý Plessinger, šestý Brayton, sedmý Wilson, osmý Tomek, devátý Cunningham a top desítku zavřel náš týmový kolega Ken Roczen. No a tohle to jsou průběžné výsledky, po pěti odjetých závodech my stále držíme černou tabulku průběžného lídra celkového pořadí, celkovým počtem bodů 120, Vincent Fries má 90 bodů, ten je druhý. A třetí místo tam má v rukách Martin Davalos, který se propadl o jednu příčku dolů, ten má 87 bodů. Čtvrtý Tomek, pátý Roczen, šestý Barša, sedmý Plessinger, osmý Webb, devátý Hill a desátý Jason Anderson. Tady máme právě to zhodnocení těch rivalů, rivalry lost, což se dalo čekat, takže máme tady, jak říkám, první porážku, co se týče toho, tý rivalový challenge, nebo jak bych to měl nazvat. Takže to byl první závod ze dvou pro ten díl, tohle to byl Oakland, my se z Oaklandu odvážíme, jak jsem říkal, čtvrtý místo a přesuneme se rovnou do San Diego, kde nás bude čekat šestý závod v řadě. San Diego si úplně tak nevybavuju, když tak i koukám na ten náhled, tak úplně tak přesně nevím, o co tady půjde. Já si myslím, že jedno kolo mi bude stačit k tomu, aby jsem se tady jako oživil, abych věděl přesně, o co se tady bude jednat. Takže San Diego, šestý závod v řadě, Kalifornie, dámy a pánové, a další výzva, další závod, už tady máváme divákům, vítáme diváky zdejšího stadionu, který byl otevřený v roce 2004. No a pojďme na to opět z pravé strany, protože první zatáčka je doleva, pochopitelně. No a pojďme na věc, zase říkám, aspoň tu top 5, tam jste mohli dole vpravo vidět, že náš rival pro ten závod je Vincent Fries, takže my se vracíme k našemu rivalu, nebo rivalovi, který už jsme měli právě, co je Vincent Fries, to je vítěz právě z Oaklandu, z minulého závodu konec konců, takže jdeme na to, dámy a pánové, pojďme si na Friese, pojďme trošku zlepší start, jdeme na to, dámy a pánové, San Diego, další závod, šestý závod v řadě,
A druhý závod pro ten díl byl právě ostartovaný. Pojďme na to, tam je Ray a Meriam, necháme trošku odjet, protože tam by nás to mohlo nechat zase vyvíst. Trošku se to vyplatilo, tam Hoša získal Cooper Webb na tovární KTMC, potom už tam byl za ním Jason Anderson, pokud se, ne, byl to Zach Osborne, číslo 16, tovární Husqvarna. Já jsem tam pocit, že tam byl Jason Anderson a byl to Zach Osborne, teďka se dostáváme na druhý místo, že super, ale tam jsem se nechal ty zatáčce hodně vyvíst ven. Předjíždí mě Adam Sansurulo, číslo 9, z tovární Kavy. Pojďme rychle chytit tempo tady prvních, a takhle to nepůjde, takhle to nepůjde. Pojďme rychle chytit tempo tady závodníků, protože teď jsme se propadli díky ty chybičce, to byla veliká chyba, tam jsme měli předeček, bohužel, a propadli jsme se až na 12. místo. Za Bogla, Tomeka a další, tady vidíme Karla Šizoma, který taky minulý závody dokázal docela čeřit vodu, to se musí nechat. Tady tomu soukromíkovi, číslo 11 na Yamaze. Teďka mi tady trošku v tom rozjezdu zbrzdil Eli Tomek z tovární Kavy. Zatím se tady ten úvod moc jako nedaří, to se musí nechat, jsme 12. to není úplně to, co bychom tady chtěli jet. A San Francisco už přesně vím, o co tady půjde, tohle to není oblíbená trať moje moc, to se musí nechat. Tohle to moc jako není moje oblíbená trať, tak pojďme na to, pojďme zapojovat. Samozřejmě další tratě, které nemáme moc oblíbě, nebo já nemám moc oblíbě, přijdou, samozřejmě taková Tampa, to už je taková hodně jako musím říct profláklá, co týče mojich oblíbeností tratí, takže Tampa úplně nepatří mezi moje favority. Ale to asi dost dobře víte, dosledujete tady ten kanál pravidelně a sledovali jste streamy, které byly na tomto kanále, tak Tampa nebyla úplně moje favoritka, číslo 1, to se musí nechat. Tak, 9. místo před námi je Black Baguette z týmu ATVMC Rocky Mountain. To je ta velice silná sestava, co se týče materiálu. Tam je týmový kolega Justin Bugle, číslo 19, který mu se taky v průběžných letech moc nedaří, jak se třeba dařil v minulosti. Justin Bugle je také zatím za očekáváním, byl to třeba jezdec týmu Geico Honda, tovární Hondy. 250, tak je to šampion konec konců supercrossového šampionátu, takže Justin Bugle a rovněž i třeba Brock Tickle taky, který taky nezávodí, testuje teďka konec konců pro tovární Kavu, je to testovací jezdec pro Circuit Kawasaki, která si ho vzala pod své křídla, ale Brock Tickle má za sebou takový škraub, jsme u něho se týče toho dopingu, byl to jezdec třeba tovární KTMky nebo toho týmu vlastně Rickyho Carmichaela, kde byl týmový kolega třeba Ken Roczen, to byla ta Suzuki, Sichuan Suzuki. Rickyho Carmichaela, ten tým byl velice špatně poskladaný, co se týče managementu. Taky jak rychle vyrost, tak taky rychle skončil a neměl vůbec špatný jména, co se týče jezdecký sestavy. Ken Roczen tady tomu týmu docela ukázal cestu k vítězství a Ricky Carmichael by byl asi bez Kena Roczena trošku ztracený, co se týče tady týmu. No a my jsme se teďka zase propadli, zase chybička, no Vincent Free, už jsme ho tam měli na lopatce. Ale Vincent Friesa se dokázal dostat před nás a my jsme se propadli na 9. místo. Jak to vypadá? Minutka 3/4, to je ještě pořád dostatek času, teďka jsme tady málo rozjetý a to samozřejmě nás bude stát hodně času. Jedna z těch nejrychlejších pasáží tady právě v San Diego, to je právě tady ta rovinka, která tady je. A už do trojáčku, pojďme zase, šup. Teď ten trojáček hodně kope do výšky, je to hodně veliká dálka, takže velice technický skok. A celkově San Diego je technická trať, hodně technická trať, to se musí nechat. Tak, co teď? Tam je Sansurulo, Vincent Fries, Blake Baguette, pak tam vidím Eli Tomeka z tovární Kavy. Zatím teda průběh závodu nic moc, spoustu chyb, které nás jako hodně stály času. Teďka možná Vincent Fries, tady se protlačíme na ten vnitřek. Nakonec se to podařilo, pozor, ať nás to zase nevyveze ven. To bude nedoskok, tady to bude hodně velký nedoskok, no, velká škoda, dámy a pánové, za náma už je Zach Osborne, tovární Husqvarna, číslo 16, jezdec, který si udělal taky docela dobrý jméno, jak mistrovství světa taky v Americe, potom kam se vrátil posléze, 9. místo, no, tak pojďme, 36 sekund do vyprošení časomíry, podívejte se na, tak ten čas tady utíká velice rychle, a my tady tak trošku hledáme nějakou ztracenou formu, kterou jsme ztratili. Teď to taky bude trošku mimo, ale to se stihnu vrátit zpátky ještě předtím, než tam je hra. Automaticky vrátit zase další tady skok mimo. Tak, teďka tam pad. Blake Baguette, Vincent Fries, sakra práce. Teďka jsem se tady nechal zamotat do té šlamastiky, kterou tam vytvořil Vincent Fries a Blake Baguette. Já jsem se propadl až na 13. místo. Tady konec konců je náš tým kolega Ken Roczen, dámy a pánové, číslo 94.
si myslím, že tady to číslo nemusím představovat nějak víc dopodrobna. Tak už tam máme poslední dvě kola, že za chvíličku budeme vyjíždět do posledního kola a jsme 12. Jajajaj, tady je trošku v problémech Vincent Freeze, který tam upadl. Já tady teďka tady taky dělám chybu. Veliká škoda, to už je Black Baguette a Ken Roczen tady hodně velkým blockpasu na nás. A už je tady Aaron Plessinger konec konců. No, dámy a pánové. San Diego, na to nebudem asi vzpomínat dobrým. Final lap, dámy a pánové. Final lap, poslední kolo, my jsme tady na rozmezí top 10 a top 20. Tak aspoň toho rivala tady dát, Vincenta Freeze. To by nebylo vůbec špatný, aspoň jsme teda neuspěli v Oaklandu, co se týče toho rivala a Martina Davalose, tak aspoň tady ať uspějem, ale 11. místo není úplně výsledek, který potřebujeme jezdit, co se týče lídrů celkového pořadí. Červená tabulka je zatím teda bezpečně naše, ale ty závody se nevyvíjejí vůbec dobře. Jak ten úvod vlastně, tak ty sezóny začínalo dobře, my jsme tam vyhráli třikrát za sebou. Pak jsme vlastně byli druhý, pokud se nepletu, tak teďka ten díl není vůbec úspěšný a my tady docela jako tápeme, jak říkám, hledáme ztracenou formu, která už je možná jde ztracená v hloubi, ale doufám teda, že se tady té formě vrátíme k těm vítězstvím, k těm stupním vítězů, bylo by to pěkný, ale to bychom potřebovali určitě jako sůl, nějakou chybičku si dovolit můžeme, ale tohle to nebude vůbec dobrý. No, dámy a pánové, my získáme po 5. místě z Oaklandu 10. místo ze San Diego a tohleto já si za rámeček asi moc jako nedám, si troufnu říct. Vyhrál teda Cooper Webb, druhý byl Martin Davalos, třetí Benny Bloss, čtvrtý Adam Sandsuro, pátý Eli Tomek, šestý Justin Brayton, sedmý Dylan Merriam, osmý Zach Osborne, devátý Justin Hill a desátý místo pro nás 13 bodů. No a tohleto je celkový pořadí, kde nás stáhl Martin Davalos, my stále vedeme, ale tohleto už nebude chtít žádný špatný závody, tohleto už bude chtít opravdu tu top 5, top 3 bych asi řekl. Za námi teda Martin Davalos 110 bodů, takže vedeme o nějakých 23 bodů. Třetí Vincent Freeze 99 bodů, čtvrtý Eli Tomek 92 a top 5 zavírá Cooper Webb na tovární KTMC 88 bodů. No a tady máme rivalry von 1000 kreditů jsme získali na naše konto, vyhráli jsme před Vincentem Freezem, který byl právě rival pro ten závod v San Diego v Kalifornii. No tak tohle to byl další díl ze Supercrossu 4 z kariéry ze třetí sezony Kubatura 450, my stále vedeme, ale do Raymond Stadium, do Tampy, takže máme tady Tampu, začneme ne mojí moc oblíbenou tratí, začneme další díl, kde pak budeme pokračovat dál a dál, jak už jste zvyklí dvoma závodama pro jeden díl. Dámy a pánové, tohle to bylo pro ten díl úplně všechno. Pokud se vám díl líbil, tak určitě dejte like, popřípadě odběr, pokud ho nemáte. No a my se uslyšíme zase příště a to bude tentokrát v Tampě na Floridě. Díky moc a super krosu příště. Ahoj!